Dobrý den, dnes vám představím fotoaparát od společnosti Samsung s označením NX300. Jedná se o fotoaparát s výměnnými objektivy, takzvaný bezrcadlový kompaktní fotoaparát se snímačem CMOS velikosti APS-C s výměnnými objektivy, výklopním displejem, displej je dále dotykový, takže lze jak snímání, tak nastavování provádět pomocí dotyku na displeji. Jinak celkově struktura ovládání je velice podobná nebo téměř totožná jako na klasické zrcadlovce. Ovládací kolečko pro nastavení režimu, nechybí tu ani konektivita Wi-Fi, to znamená, lze fotoaparát propojit s externím zařízením. Dnes jsou například velice oblíbené smartphony, takže můžeme s tímto zařízením propojit. Fotoaparát mimo fotografování umí natáčet i videosekvence ve formátu Full HD. Co na tomto fotoaparátu je jakoby nové, tak je velice, velice citlivý autofokus, který je hybridní, takže tento fotoaparát umí velice dobře přesně a rychle zaostřovat i za snížené hladiny osvětlení. Největší výkon samozřejmě získává při použití světelnějších objektivů, než je ten základní, ale i s tímto základním dosahuje velice dobrých výsledků. Fotoaparát je vybaven jak automatickými režimy, to znamená, zde najdeme přednastavené režimy, tak i manuální funkce a takzvanou prioritu clony, prioritu času. To jsou poloautomatické režimy pro fotografování. Máme zde přímé volby na ISO, nastavení displeje, sériové snímání, přímo tlačítko, kde se dostáváme do funkcí a krásně se nám to vlastně graficky zobrazí, jaké parametry máme nastavené. Fotoaparát velice dobře padne do ruky. Tady vidíme, jak krásně je to vybrané, ten grip. Dá se velice dobře pevně držet. Blesk není přímo zabudovaný, ale součástí balení je vlastně takovýto malý blesk, který jednoduše nasadíme do sánek. To máme vlastně blesk, který se dá takto vyklopit a můžeme fotit s bleskem. Napájení zajišťuje vysokokapacitní akumulátor, snímky a videa zaznamenává na kartu SD, SDHC, SDXC až do kapacity 128 GB. Tento fotoaparát může doporučit všem, kteří rádi fotografují a mají rádi kvalitní fotky a chtějí rozšiřovat dál svoji fotovýbavu.